vám řeknu, co je nejhorší moment tyhle na téhle bundě. Když prší tak, že vám to už jako začne stýkat tady, takhle to začne týstele po tu dolů, tyhle. To je super. A nejlepší pocit, co může být. Tyhle. A pak, když to začne týst dolů do bok, tyhle. Pozdrav. Je podzim, konec sezóny, raky lítají těsně nad stromy, černé raky, na cáry roztrhány. Je podzim tak, jako vždy, brouci a pavouci, náhle není směr, přímo do mý hlavy. Kde kdo to špatně, špatně snáší? A kde kdo si raději pustí plyn? Ale ne, ještě ne. Sometimes I don't know where this dirty road is taking me. Sometimes I don't know the reason why, so I guess I'll keep gambling lots of moves and lots of rambling. Well, it's easier than just waiting around to die. Zopakování vtipní scénky z Islandu, kde jsem jako obecně velmi pobavil. Počkej! Tak! A teď, no, hoď... teď hlavně nestát na kaničce. A hoď míň, ať neletí tak daleko. Druhá vota, jo. Bohužel nezopakovali jsme scénky z Islandu. Zatleskáme.